Takže čau, ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa. Hrozně moc se omlouvám, že dlouho nebyla videa, protože za prvý jsem neměla čas, protože jsem, že jo, chodila do školy a takhle, musela jsem se učit. A prostě, a za druhý jsem neměla žádný nápady. A tohle video bude teda náladová challenge, což znamená, že prostě si tady mám prostě napsané otázky. A tady mám takhle nálady a prostě si třeba vyberu nějakou otázku, nebo teda, ne otázku, větu, třeba, nevím, jsem úchyl. Ne, to ne, takový blbý. Třeba mám ráda smradlavý ponožky. No, a prostě třeba, nevím, nálada na fintě, ne. Já prostě to řeknu na fintě, ne, na, prostě řeknu, mám ráda smradlavý ponožky na fintě, ne, na fintě, ne. A mám teda tady hosta, zase mýho bráchu, že jo? Samozřejmě. Ahoj! A mám tady to tričko z One Direction. Ne. Takže asi začínáš ty. Já si prostě vyber náladu. On sice umí číst, ale on čte hrozně pomalu, takže já to budu číst. Jenom se mám vybrat. Vyber si, že já zavři oči. No tak tohle. No. Yeah. A jestli vyberu rovnou i náladu? To si dělat narovnou, tak jo. Tady? Ne. No dobrý, dobrý, dej mi to, dej mi to, dej mi to, dej mi to. Takže on si teda vybral nesnáším učitelky. Nesnáším, no. Šťastná, nebo šťastný teda, musíš to říct, musíš říct šťastně nesnáším učitelky. Šťastně nesnáším učitelky. Tak jo, nezáčíš to se mnou. Proč? Musí říct, nesnáším učitelky! Nesnáším učitelky! Ježišmar, to je idiot, ach jo, bože, že to si mu vůbec nepáči. Ne, to, ne, promiň, to moc nesnáším učitelky. Takže teďka já si vybírám. Takže já mám, jsem strašně blbá, to je pravda. Je to jo, já. Já je blbá. Unavená. Já jsem... strašně blbá. Tak, teď si vyber ty zase zahřívači. No a vyber si dvou otázku. Náladu, já jsem taky blbá. Jsi. Tak. A větu má teda... Čekej, já to jenom jdu vyhodit do koše. Nezajdeme na horkou čokoládu. Nezajdeme na horkou čokoládu a nálada je na fintěnej. Na fintěnej prostě. My to mám dělat. Co? Jako, nezajdeme na horkou čokoládu. Tak jo. Jako, nezajdeme na horkou čokoláda. Na horkou, na horkou, na horkou! Teď já teda. Ty vole. Jo. Tak už jsem ho teda zbyla, no, ne, kecám. Takže, tady mám, já chci tam ty brambůrky. Jo, já chci, ale fakt. Sexy. Já chci tam ty brambůrky. Vyber si. Na cool. Poslej, aha, ještě. Takže, a máš tady teda, já miluju Vánoce. Jo, miluju, a miluju. A řekneš to... naštvanej. Já miluji Vánoce! Jo, dobrý. Proč tady takhle tváříš jako magor? Protože jsem ráda, že žiju. Já nejsem ráda. Blbá. Ne, kecám. Já jsem ráda, že žiju. Ty vole. Já jsem blbá. Takže to by bylo teda celý video, my doufám, že se vám... Dobrý. Fajn, to je konec. No. Přes ještě ty plišáky, my jsme se teda koupili v Tesku plišáky. Prostě dostali jsme takový ten, na ty samolepky. A prostě, já mám dva, ale má dva a vybrá to prostě takhle. Prostě ta krabice na vajíčka. A nemáme prostě... to. Ne, neříkej to. Já to řeknu. To je dohromady. Teda, já mám teda, nemáme tady tu a tady toho. A my vám teda ukážeme, jak vypadají. Na druhém videu, já chci se připravit. Ne. Počkejte. Já se vyndám svoje. Takže a je to teda v takovýhle krabici, tak na vajíčka prostě úplně...
A můj se teda, já mám teda Catwoman a Batmana a on má Jokera, The Joker a ne, krávo blbá, a Supermana a nemáme teda Wonder Woman a Robina. Robina. A ta moje Catwoman vypadá teda takhle, tady máme teda ještě ty cedulky nebo co to je, tady takhle. Vypadá teda takhle, fakt by, já třeba představovala, že budou takhle malý a oni jsou prostě jako jsou malý, ale ne velký. Já jsem viděl všechny. A pak tady mám teda takovýho Batmana. Fakt mám, má i ten plášť takhle, tak bude A teď já budu říkat, jak ne, se jmenuje. Joker. Tady je Joker. Joker. Já nevím, co mám říkat. No řekně. Prostě, tady má Joker, vypadá teda takhle, má úplně, i úplně dementně se Gabby. Jo. Prostě Gabby znamená, že se úplně dementně usmívá. A pak tady má ještě, jak se jmenuje, Batmana. Supermana. Ty máš. Jo, Supermana, pardon. Takže má pláštík červený, já miluju červenou, ne? Ne, žlutou a zelenou, žlutou a zelenou. Takže je takhle. A Kláka miluje modrou. Teďka miluje modrou a černou. A Maka miluje růžovou. Ty má vlastně takový ten znak to S a Batman má tady takhle, tady to. Toho netopíra nebo Batmana nebo co to je. Super. No a my teda netopíra. Doufáme, že se vám tohle video líbilo. A já jsem teda se ptala v nějakém videu, jestli teda mám natočit room tour a vy jste mi teda nic nenapsali, takže prosím po tohle video napište, jestli mám teda natočit ten room tour, protože bych ho fakt chtěla natočit. A čau. Co to je?